dneska to mám hodně těžký, protože Pěr mě vždycky říká, zkrať to, jo, ať to není dlouhý. A pak mi říká, ale když mám zkušenost s tím Jardou, kterýmu, když řekneme, že to má zkrátit, nebo když říká, že to zkrátí, tak je to pak ještě dvakrát takový. Že pořád přemýšlím o tom zkrátit a vidíte, už teď se to prodlužuje. Já jsem chtěl jenom jednu věc, která si myslím, že dneska je aktuální. Je pátek, jsme na zámku Pátek, vesnice Pátek. To je všechno hezký, ale zítra bude sobota. Bude akce Solopisky, Solo Open v Solopiskách, kde Pierre právě bydlí. A ta akce je úžasná v tom, že už jede čtvrtý rok a každým rokem to nabírá na takové jako úrovni, takové už jako světové v podstatě, si myslím, protože už i kosmické, no tak svět je svět, že jo, svět je to světlo. Kosmos to je všechno ono, to je všechno to tež, všechno to má, všechno to je z jednoho. Proto já jsem hrozně rád, že Pierre nahrál za svůj život strašně moc písniček. My máme připravený 3 alba k vydání a máme vydaný 1. Takže tady mám jenom 1 CDčko, tak jenom chci případným jako zájemcům nabídnout takovou ochutnávku z Pierrové tvorby. Asi tam ty už jsou, ty předešlý CDčka jsou doprodaný už. Já jsem se těšil, že něco zaspíváš. To by právě bylo to delší, to jsem vynechal, to jsem původně chtěl. Jsou to, tady to, co máme tady, jsou CDčka ze 4 dohod, což si myslím, že tam Pierre už nebude zpívat, ale... tam se... Ale ten festival se mi líbí právě, protože se postupně tak jako nabaluje jak sněhová koule, takže to tak, jenom mě to tak dneska přišlo, že bych to tady měl zmínit, kdyby měl někdo chuť se odvázat někde takhle v přírodě úplně, je to fakt zajímavý místo a přibývá lidí, kteří se tam prostě chtějí normálně slušně ožrat při dobré muzice, prostě uvolnit, jo, jako tak. Já nevím ani vlastně dneska, krom toho, že budu vlastně říkat, že je to všechno skvělý, nádherný a že v knihách je něco a pak to budu zase říkat, že už to tam není, že jsem tam zase objevil něco jiného a podobně. Pierrovy knížky asi znáte, v současné době se láme, je to u grafika, láme se další knížka a já jsem si tak jako pokládal otázku, já jsem dneska do vany šel tak jako ze zoufalství, tak trošku, abych se zpamatoval, protože mi nebylo dobře. A říkal jsem si, nebudu si tam brát nic složitýho, vezmu si tam jenom cestu. A vlastně byl jsem docela rád, protože potom při tom čtení jsem se pustil do takového dialogu s tím božstvím, s tou prozřetelností. Tak si to myslím já, to je moje projekce, jo? Klidně to může být všechno jinak, může mi, jak říká Pierre, rád můžu celou dobu mluvit se svým podvědomím. Ale i za to jsem rád, kdyby to takhle probíhalo. A já jsem vlastně totiž, tady jsem se začetl, já si vždycky otevřu nějakou kapitolku, úplně náhodně, a dneska mě hrozně potěšilo, že jsem si otevřel kapitolu, která se jmenuje Souvislosti v cestě. A původně jsem si říkal, jo, to je ono, teď jsem to četl a říkal, jož už tohle tam přečtu. Pak jsem si říkal, no a ještě tohle, a z toho bylo 6 stránek. Takže jsem si říkal, to je blbost. A pak jsem si řekl, že vám přečtu jenom jednu malinký kousíček z této kapitolky, protože ona ta kapitola navazuje na kapitolu, která se jmenuje Záblesk vnitřního vědění. Kdy už se ten člověk vlastně nějakým způsobem prodírá tou realitou až tak, že vidí už za tu oponu, jak to tady vlastně je v tom skrytu. A tady ty souvislosti jsou neuvěřitelné v tom, že já si vždycky říkám, k čemu nám jsou všechny možné znalosti, kterých je ve světě kupa, když neznáme souvislosti mezi nima. Jo, k čemu nám jsou všechny ty školení, všechny ty moudrosti, když si neuvědomíme, že to souvisí i s náma. Protože my kolikrát známe ty souvislosti, takhle, ano, jasně, ale ta souvislost, jakou roli v tom hrajeme my, ta už tam je slabší. Jo. V současné době mi připadá, že se dostáváme do fáze, ale jako všichni, bez výjimky, kdy čím jemnější zásah do těla, do mysli, do té duše, čím jemnější
a čím víc alespoň vědomej nebo alespoň umožněnej tím, že umožníme něco takového si prožít, čím jemněji někde k někomu promluvíme nebo zasáhneme nebo se jenom dotkneme nebo připustíme nějakou pravdu nebo nějaký proud. Já totiž slovo pravda už vnímám jako to staroslovanský provd. Jo? Ono se to dřív psalo pravd, jako provd, byl to proud. Byl to proud energie, proto se o tom mluvíme jako o té pravdě, to se mi nejvíc líbí. A já, když mi někdo nějakou svoji pravdu říká, já mu věřím. Já si to beru od něj, zkoumám to. Sice moje žena říká, ale nereaguješ moc. A já jsem jí vždycky říkal, jasně, ale ohlédni se zpětně a uvidíš trošku tu proměnu. A to je stejný jako s těma knihama. Jo? Jestli si někdo myslí, že si přijde na přednášku a změní se mu život, ano, může se to stát, protože tam přijde aha moment, ale potom je potřeba dál na sobě pracovat a připouštět si, že to, co ke mně hovoří, má dlouhodobý charakter a já musím proměňovat moje programy. Takže to jsem si tak uvědomil a vlastně zjistil jsem, že ty jemné zásahy v současné době, to jsou ty klíčky k tomu našemu nitru. Samozřejmě věřím tomu, že spousta lidí řekne, o, jaký tyhle, protože kamarád mě dneska napsal, bratranec dokonce. Bratranec, který se tak jako stal takovou černou ovcí rodiny, bojuje se svou mámou a tak dál. A já jsem mu prostě si říkal dneska, já to tak cítím, je to ta kultivace toho vnitřního dítěte. A já jsem mu napsal, říkám, hele, je krásná přednáška, nemáš to ani daleko, jestli nechceš dorazit. A on mi jenom odpověděl lakonicky, já tady na tyhle ty blbosti nevěřím. A dokonce tam napsal nějakou hrubku, jo, měkký i místo tvrdýho nebo něco takového. Takže já jsem si říkal, jo, tak dobře, no, tak může být. Tak to je vlastně, to s tím problém nemám. Ale líbí se mi, že je spousta lidí víc a víc otevřená té jemnosti. Jo? Ne z ženštilosti u chlapů, nic takového, ale pozorovat, vnímat a nechat to na sebe působit. A já právě tohle to vnímám třeba u Pěra. Já jsem si uvědomil až dneska ve vaně spoustu souvislostí. Asi proto, že jsem četl kapitolu souvislost. Dobře, souvislosti. Uvědomil jsem si, že ty jeho zásahy právě třeba na mě mají tak mohutný vliv, když se ohlédnu. Normálně ne, jako, že on něco řekne a to je jako hrách na stěnu, nebo jak to, jo, pořádku. Takže velký vliv to nemá, ale občas se něco podaří a v dlouhodobém hledisku jsem si uvědomil, že jak zásah od Pěra, tak zásah od mé ženy jsou tím pohlazením, který odemíká. Odemíká potom u mě tu chuť se proměňovat, odkládat staré programy, protože to je náročné. Jestli si myslíte, že pro chlapa je jednoduchý přijmout ženu se všema jejíma excesama, že tam chce mít třeba uklizeno a vyvoněno, to není jednoduchý, jo? Protože chlap chce tvořit a chce tvořit všude, že jo? Ve finále to často dopadne tak, že si prostě musí udělat dílničku, aby mohl tvořit, že jo? A ten zbytek prostě přenechá ten zámek té ženě, ale to je v pořádku. Pokud chlap ví, co dělá, rád přenechám ten palác prostě té královně, která tam přijde. V tu chvíli může fungovat ta žena jako královna a ten muž jako král. To se mně právě líbí, tenhle model. A líbí se mi, že mi čím dál tím víc lidí se mnou, třeba když se bavíme o něčem, tak už se bavíme právě o tom králi a o té královně. To nějak lidi zasáhlo. To bylo to téma minulý rok nějaký nebo předminulý. A víc to podněcuje ty otázky dneska. Teď já vstoupím do té cesty jenom, protože si myslím, že to fakt to bude vytržený odstavec, tak to berte velmi s rezervou. Jo? Já k tomu přidám ještě jeden předtím malinký. Jo? To musím. No. Ovšem, já touhle svojí úvahou směřuju k jednomu cíli. On totiž vypráví příběh spolucestujícímu ve vlaku a otevírá prostě neuvěřitelnou plejádu toho, co se mu dělo, ale krom normálního života je to i setkávání vlastně s tím světem za tou oponou, s tím energetickým, s tím snovým, s tím vnitřním. Pokud jsme totiž součástí tohoto a možná ještě nějakého jiného světa, měli bychom to o sobě vědět a alespoň trošku podle toho chovat. Protože jinak to tady bude vypadat pořád stejně. Pořád tady budou války a podobné nesmysly a pořád nebudeme schopni hnout se z místa. Jen proto, že budeme ulpívat na starých, vyzkoušených slepých cestách. V té kapitole se totiž o těch slepých cestách pořád mluví, že my se pořád učíme z minulosti, z té zkušenosti,
A já jsem tu knihu četl mnohokrát, tohle jsem tam, tahle souvislost mi nedošla, že my vlastně se pořád učíme z minulosti a docela na ní lpíme často. Takže se ale učíme z toho, co nefungovalo často. Jo? Takže tady ta kapitola je tady o tom rozeznávat třeba tyhle ty aspekty. Já vím, ono je to s náma těžký. Máme tu dějiny, ze kterých bychom se vlastně klidně mohli poučit, ale ty dějiny vypovídají spíš o naší nepoučitelnosti a tím pádem nás vlastně uvrtávají do toho starého světa, který ty dějiny píšou. Do toho starého způsobu vnímání reality. Jenže to může být klidně způsobený těma lidma, který ty dějiny píšou. Já tady mám strašně moc stínu, se omlouvám. Vlastně mě napadá, že my se učíme od těch, kteří se sem narodili před náma a oni pochopitelně udělali spoustu chyb. A my přece víme, že to byly chyby. Takže by tu logicky neměl být vůbec důvod k jejich napodobování nebo pokračování. Já myslím, že tohle to přesně řeže do dnešní doby. Když se nad tím zamyslím, jo, tak jako já jsem si říkal, co jiného, kde jsme teď, jo, na tom rozhraní toho začít fakt rozlišovat, co už odložit a co prostě s čím už nejde dál a co naopak posilovat. Protože chyba je výsledkem nějakého procesu a to znamená, že ten proces je nějak narušený. Dokonce je klidně možný, že u samého kořene. To by tedy znamenalo spustit se až k tomu koření a tam hledat. No, a mě to vlastně spustilo tohleto takovou vizi, protože já jsem se rouhal před asi 4 dny, kdy, věř, už se směje, já nevím, jestli to mám vůbec říkat, protože to je taková šílená historka, ale asi jo, asi to smysl má, třeba to pro vás bude takovým odstrašujícím příkladem, jak to jako nedělat. Já jsem totiž dostal jasný jako takový ten pocit, znáte to, ty emoce, jak přišly, jak si tohle může někdo dovolit, bylo to kvůli dětem, bylo to kvůli bejvalý ženě, jako různý věci, a já jsem, ale to nebyla jediná věc, tím to jenom vyvrcholilo, a já jsem vlastně si uvědomil, jak neuvěřitelně pestrý ten svět je v tom, že ta sračka je podporovaná taky. A mně přišlo, že ta sračka a neférovost a prostě takový to vychcánectví a takové věci jsou tady jako jak na běžícím pásu. To asi víte, že jo? Já si toho normálně nevšímám, ale najednou mně to nějak přišlo, že to nějak přebublává. Nevím, jestli tím, že jsem to aktivoval u sebe třeba, nevím. A pak jsem si říkal, tak já to ale tomu stvořiteli budu muset říct, protože jestli ke mně přišel do vany a vlastně v podstatě tam machroval, že jako chce být partner a na úrovni a tak dál, i když to samozřejmě nejde v mnoha úrovních, ale aspoň v něčem, no tak já jsem získal dojem, že jim prostě můžu vynadat, jak stvořiteli, tak té prozřetelnosti. A fakt jsem nadával. Lucka říkala, že to byly asi 3 hodiny, jo. Nebyla to úplně nasranost, byla to taková ta, jako, co to jako je. Takže stvořitel tady si prostě vytvoří něco, nějaký pravidla hry, do té se nasadíme jako člověče, nezlob se, běháme tady a ty pravidla jsou tak skurveně udělaný, jsem mu říkal, že vlastně tady, když chci být sráč, tak já jenom takhle jako cvrknu a tady se rozjede domino toho sráčství, jede to samo. A když chci postavit jednu figurku bílou, aby chvilku normálně stála, schválně přirovnávám tu bílou černou, jako to světlo, nebo co, jak uboze to, tak tu dualitu do toho vkládám, dobře, tak to prostě skoro nejde, jako je to ohromný úsilí, než se něco postaví. A říkal jsem si, a co to jako má být, jo? Protože mně přišlo, že tam není rovnováha určitá, jo? Prostě z mýho pohledu. Chápu, že božství v celé své kráse a v tomhle tom, že tam je to v pořádku. Ale ten aspekt, který hovořil ke mně, pravděpodobně to zrcadlo, to už dneska jako zkoumám hodně, mě prostě vytočilo a prostě řekl jsem mu, takhle ne, buď něco změníš, a nebo si mě vezmi pryč, jako zruš to, luskni, ať jdu do prdele odsud. Pardon za ty slova, ale já jsem mu to takhle říkal. A říkal jsem mu, já už na tomhle nelpím, na tomhle tom životě, tak jak teďka je. Já chci posunout ty pravidla. Asi jako spíš svoje hranice, dneska to tak postupně vnímám. Jo? Už jsem si řekl o to, aby mi ukázal další nějaký úrovně, nějaký hranice moje. Ale prostě jsem si o to řekl. A řekl jsem mu, takhle prostě ne, pro mě to už nemá smysl. Jo, fakt jako, takhle luskni, zahrabte mě a já tady končím, protože pro mě, já už tady nevidím jako moc cestu, smysluplnou. Vždycky se tady můžem nějak prcat takzvaně, jak se říká, ale prostě, aby to někam vedlo, abych z toho měl dobrý pocit.
No a takhle to běželo ty 3 hodiny. Já jsem měl pocit, že to je 20 minutek takových jako jo, jemných. Ale asi to byly ty 3 hodiny. A pak jsem řekl nějak tak ty prozřetelnosti, jsem říkal, no a ty co jako, co tady máš? Jako ukazuješ mi něco? Ukazuješ mi něco, co bych mohl vidět? Nevyznám se v sobě, chci dál, nastavuješ mi zrcadlo, prd mi nastavuješ. No a takhle jsem jel. Dobře. No, tak dobrý. Teď už to je lepší taky. Teď už jsem spokojenější mnohem. Je to jasně, že to je moje slepota, ale prostě lepší, než nedělat nic a plakat v rohu, tak jsem se prostě jako obrátil na ně a říkal jsem mu, když jsi přišel k vaně a machroval si, jaký chceš být jako partner, já to beru, celou dobu to dělám. A jestli ti za to nestojím, jestli jsem nějaký sráč, který tady tu etiku a to lidství nějak kurví, tak opravdu chci pryč, jestli máš pocit, že za to nestojím. No a tak jsem se jako vyfňukal, jo, prostě vynadával. A Lucka za mnou přišla a říkala, miláčku, já myslím, že už je to v pohodě, že už všechno bylo řečeno, že dneska už nic nevyřešíme. Tak co, půjdeme spát? Jako? Tak říkám, jo. Najednou takový jako relativně klid, tak říkám, dobře. A říkal jsem si, jsem zvědavý, co ta, jestli opravdu se kluci ozvou, jo. Nebo kluk a holka teda, jako, pardon. A tak odcházíme do ložnice a ono to je po schodech nahoru takhle a já jsem jediný, co dělám, tak já vždycky slumím mobil a zkontroluji jenom, jestli tam není něco urgentního. Takže jak jsem šel po těch schodech a byl jsem v půlce cesty, jak Lucka už byla nahoře a já jsem jen tak jako kouknu na ten mobil a tam bylo 000. Tak na to koukám a jenom jsem, jak jsem to uviděl, tak jsem to řekl nahlas, ale slyšel jsem, že úplně paralelně to říká ta Lucka nahoře. 000. Jsme to řekli spolu, ty jsme se tak zastavili. A on říká, co to jako je? A říkám, no, tak to asi bude, že? Nějaký reset. Tak jo, takže reset. A teď pojďme. Jako, a už bez těch keců, bez těch stížností, máme nastaveno. No a já jsem si všiml během těch pár dní, že opravdu stačila tahleta relativně malá reflexe nějaká, že postupně se mi otevírají ty kanály, že postupně vidím. Samozřejmě, že to byla moje stížnost před mým zrcadlem, jo, to je jasný. Ale na druhou stranu to pro tu prozřetelnost byla nějaká zpráva asi, protože dneska ve vaně mi říkal, ne, to mi vůbec, jako ten styl mi vůbec nevadil, nebylo to žádný jako rouhání nebo tak. Líbilo se mi, že jsi byl ohnivej a že jsi byl živej, jo, že to bylo živý, že to bylo jako energetický. Takže si říkám, jo, tak v tom případě je to ale skvělá prozřetelnost a skvělý božství, protože jestliže vezme opravdu cokoliv a ještě zareaguje na tu opravdovost, na takovou tu živou energii, tak se máme na co těšit, protože si myslím, že se to bude v lidech teďka ozývat víc a víc a budeme si tady vytvářet prostor, který už bude plný radosti. No. A to je asi tak všechno, co jsem dneska měl na srdci. Takže to ani nebylo možná tak dlouhý, že jo? Takže. Já si myslím, že ten úvod nemohl být lepší. Protože když by člověk měl charakterizovat dítě, to vnitřní dítě, tak toto byla ta demonstrace. A když bych jakoby to řekl, řekněme, nechci mluvit jako vědecky, ale spíš bych řekl trošičku jako míň třeba zaujatě, protože dítě nemůže být nezaujatý, taková možnost neexistuje. Tak pojďme si definovat tu energii. Jo. Mě nedávno říkal jeden můj klient, říkal, jak vy vlastně jako rozlišujete mezi vnitřním dítětem a vnitřním zvířetem? Teď mě uved trochu do rozpaku, jo, protože říkám, já víte, že jako jsem o tomhle nikdy nepřemýšlel. Jako. No on říkal, no protože já vás sleduju už celkem dlouho a mně se zdá, že pro vás je to vlastně to stejný. Já tam nevidím jako moc velký rozdíl, jo, jako vnitřní zvíře, vnitřní dítě. A jsem si říkal, ty jako, to není špatný, jo, za to musím jedině poděkovat, jo, za takovouhle vlastně reflexi. Protože mně se zdá, že když bychom si měli přiblížit, co to je vnitřní dítě, tak bychom asi museli říci, že to je ohromná citlivost, že to je ohromná přístupnost dojmů, jo, že to je nějaká fakt senzitivita, skutečně jako nesmírně jemný struny. Zároveň je to spojeno s nesmírně zajímavým stavem, který málo kdo z nás už úplně dobře zná. Jo? Proto jsem Milanovi vděčný, že to tady takhle otevřel. Ten stav vlastně je
Nechápu. Nerozumím. Jako, co se to děje? Jo, proč myslíte, že dítě prostě řve? Já nevím, proč. Jo, nevím, jestli to někdo ví, proč dítě řve, ale fakt je, že řve, že jo. Já jsem si všem jenom, když jsem vychovával děti, furt jsem s tím ještě neskončil teda, to hrozný, ale protože nevím, jestli je na světě větší utrpení, než prostě si myslet, že by máte něco předat svým dětem, jo. A teď narážet právě na to, že to dítě tomu nerozumí, jo. Dneska na mě mluvil můj syn, 13letý, něco mi říkal, a on má fantastickou vlastnost a má ji od narození, jo. Tenhle ten, on přišel s tím, já jsem zpočátku myslel, že ho zardousím prostě, že ho spláchnu do hajzlu. Než jsem pochopil, že on mi přináší poselství, který říká, to, že ty něco chápeš, neznamená, že kdokoliv jiný to taky chápe. Smyř se s tím, že většina lidí, a když už ne většina lidí, tak rozhodně já, nechápu. Prostě. A když budu na tebe mluvit, tak se na tebe nebudu ladit. Počkám si, až budeš stát na stropě, na stole, budeš šroubovat žárovku, budeš stát na jedné ještě další židličce, na jedné noze, prostě na špičkách, budeš se snažit trefit do toho závitu a pak já přijdu a budu tě vyprávět o něčem, co nemá žádný smysl, ale budu chtít tvoji pozornost v tento okamžik. To je dítě. Nikdo nemůže nutit žádný dítě, aby něco chápalo. Jo, v tom je, řekl bych, nesmírná síla tohoto archetypu. Pokud by vás zajímala, já jsem přemýšlel o tom, jestli existuje vůbec nějaká studie, která by se tímhle zabývala, skutečně bych řekl, jako na nějaký úrovni, takový smysluplný. A jediné, co mi naskočilo, je, kdysi tady vyšlo někdy v začátkem těch 90. let, vyšla kniha, která má neuvěřitelný název, prakticky jako až nechutnej. Jmenuje se to Věda o mytologii. A napsal to Jung s chlapem, který se jmenuje Kereny. Jo, oni spolu, občas jako spolupracovali. A tam je manifestní archetyp božského dítěte, který se skutečně téměř neliší od archetypu dítěte. Jo, nenajdete tam vlastně žádný rozdíl. Akorát je problém, a to je náš problém, na který my narážíme, že my jsme si odvykli vnímat dítě jako něco božského. Díky Pánu Bohu myslím, že tady v posledních aspoň jedný až jedný a půl generaci už alespoň nevnímáme dítě jako úplného idiota, jo, který má prostě držet hubu a krok, někam si zalíst. Jo. Tady jsem rád, že jsme zrovna v kapli, poněvadž jako už to tady říkám opakovaně dlouho, že jedno z těch přikázání, který říká cti otce svého a matku svou, je samozřejmě výborný, ale jako mnoho klasických lidských projevů říká jenom polovinu pravdy. Říká jí skvěle. Cti otce svého a matku svou je perfektní. K tomu není, na tom není co vytknout. Jo? To je skvělý. Akorát, že se zapomnělo, že ctít se má i to dítě. To je ten problém. Jestliže nectíme dítě, tak k čemu je ctít otce svého a matku svou? To potom samozřejmě v praxi nemůže vést k ničemu jinému, než že dítě je debil, který má ctít otce a matku. Takže držet hubu a krok. Ale co se potom teda vlastně odehrává v tom dítěti? Jo? Co potom se děje s tím archetypem? Je nesmírně zajímavý ještě jedna věc, musím to takhle, já se pokusím to naskládat jako jedno vedle druhého, že to, co právě vyplývá z té vědy o mytologii, tedy z toho obrazu toho božského dítěte, je něco, já bych tomu řekl, nezničitelnost. To je jedna z věcí, která tomu archetypu je vlastní. Je zvláštní, že v těch mýtech, které se týkají božského dítěte, bychom mohli říct, že to dítě je vystaveno těm nejkrutějším zkouškám. Je strčený do lodičky a poslaný někam pryč, nějaký plaváček prostě. Jo? Je odmítnutý, rodiče se ho zřeknou, nebo je to nalezenec. Jo, je to někdo, kdo nemá ani žádný rodiče. Já jsem použil tenhle ten obraz v tom svatém Ignorovi. Nebo
jaksi je vystavený nějakému cizímu vlivu. Jo? Víte, že třeba Oidipus, jo, má sice svoje rodiče, ale byl nalezený někde v lese a stará se o něj nějaký král s královnou. On svoje rodiče vlastně nezná. Jo? Nebo má jenom otce a matka je macecha. Jo? To je tak klasický obraz vlastně jakoby tohoto jakýhosi zvláštního tlaku, nějakého příkoří, něčeho, čemu je vystaveno to dítě. Ale zvláštní je, že to dítě je nezničitelný. Je nezničitelný, jo. To je jeho nesmírně zajímavý takovej jako charakterový rys. Já jsem si to jednou uvědomil naplno. Jak se, někdy víte, někdy máte takový zážitky, které jsou jako by člověk řekl, někdo to nevidí, někdo jiný to vidí. Je to jenom proto, že jste naladěný, tak najednou ten vesmír vám ukáže určitý aspekt. Díky třeba té vyladěnosti, jo. Jednou jsem jel tramvají a tam byl prostě do tramvaje nastoupil chlap, ve věku třeba 70 let. A byl to takový ten chlap, který vyzařuje do prostoru neobyčejný hněv. Opravdový, jako opravdovou agresivitu. A měl sebou dva asi vnuky ve věku 8, 9. Nějakým způsobem prostě ho iritovali. Ale strašně, jo. Já jsem se tak snažil podívat se na to jeho očima, neviděl jsem jediný důvod. Jo. V klidu tam stáli, trošku si povídali. Ale jeho cokoliv, jakli jsem se trochu projevili něco, on už zuřil, dokonce tomu staršímu vrazil fakt takovou facku, ale ne nějakou takovou tu, jako, aby mu naznačil, kudy cesta vede a kudy ne. To opravdu byla čistý výlev hněvu. Jo. Já jsem si i říkal, jestli bych tomu pánovi už něco třeba neřekl, že když už teda jsem v té situaci, že teda se toho účastním, nechtělo se mi jen tak to nechat bejt. A oni zrovna vystupovali. A fantastický na tom bylo, že on takhle vyskočil, bylo vidět, že je normálně v nebeský úrovni, bylo vidět, že má ještě jako ten pohyb, možná si to někdo vzpomenete z dětství, ten, já tomu říkám, mystický pohyb, kdy vlastně skočíte a můžete si řídit jako sílu toho letu, jeho rychlost, přesně víte, kam přistanete a když se vám to zrovna nelíbí, tak ještě jako se popovznesete, takový kouk. On byl úplně v ráji prostě. Ten kluk, to šlo úplně mimo něj. A já jsem si říkal, ale víte, co je nejzajímavější? Teď je mu 8. Agrese toho dědy jde úplně mimo něj. On má tak ohromnou sílu, že prostě se to vrací zpátky dědkovi, že jo, prostě, jo, jeho jed. Ale až mu bude 30 a 40, tak bude sedět u terapeuta a stěžovat si na svýho dědu. Protože tu energii postupně ztratí. Jo? Protože to, co v tom božském dítěti je, vlastně se jakoby vytratí, rozplyne. Jo? Někam to zmizí. A pak jsem měl ještě jeden, to bylo teda zážitek, to bych vám přál někdy něco takového zažít. Bylo to na náměstí Míru ještě. Běžela tam holčička prostě, jo? Taková malá holčička. A ona běžela, úplně byla ve svém prostoru, bylo vidět, že to, co se kolem ní děje, že jí celkem jako vůbec nějak jako nezajímá. A tam jeli ze spoda tramvaje a pak jeli ze zhora. A ona asi nějak vnímala periferně, že takhle jedna tramvaje jede ze spoda nahoru a měla to vypočítaný tak, že prostě jako tanečnice trošku jako víla, že projede jako za tou, že tahle projede nahoru, ona za tou tramvají jako proběhne a přeběhne na ten druhý ostrůvek. A vůbec netušila, že tam ze zhora jede tramvaj. Přímo v tu chvíli prostě, jo, a že ona běží přímo pod tu tramvaj. A já jsem si říkal, teď to vidíte, jste od toho 30 metrů, nemůžete dělat vůbec nic prostě. Já jsem si říkal, hlavně na ní nekřič prostě, jo. To by bylo možná nejhorší, co můžeš v tuhle chvíli udělat, jo. A teď já jsem opravdu ucítil pohyb andělských křídel. Skutečně to bylo jako naprosto vnímatelný. A ona běžela, ta tramvaj jela přímo do ní, ten chlap zvonil, brzdil a zvonil. A ona se na něj ani nepodívala. A jenom jak takhle běžela, tak prostě jenom udělala oblouk a běžela zpátky. A ta tramvaj takhle projela a minula jí prostě o centimetry. Myslím si, že ten chlap z toho má do dneška prostě, nevím, jestli ještě řídí někdy tramvaj, jo? Až tohle, když zažijete to, co to jako je, ale já jsem vnímal spíš tu milost. Jo? Jasně, že někdy pak se stanou tragédie, o tom ale nemluvím. Jo? Já mluvím o tomhletom. O tom, že jste svědky zázraku něčeho, jako kdyby skutečně to dítě v tomto smyslu mělo ohromnou podporu.
Jo, já vždycky říkám, že přijdou z té čistírny, jo? Že, oni, že to je to, co vlastně je na nich tak jakoby svatý vlastně na těch dětech, jo? Že přišli vlastně tady z této energie. A kdybychom, jak říkám, když se vrátím teda k té definici, tak bych řekl, že to, co na tom dítěti je vnímatelný a snad víc a víc lidí si to už dneska uvědomuje, je to, že to dítě, jak jsem řekl, je hypersenzitivní, ale vlastně netuší nic. Není postižený poznáním, nemá žádnou mysl. Neví, co je vpravo a co je vlevo. Jo? Ta hypersenzitivita, doplňovaná tím, že neví vůbec nic, je vlastně to, čím se to dítě vyznačuje. Když říkám, že neví vůbec nic, tak zároveň, ale samozřejmě říkám, že ví úplně všechno. Absolutně všechno. Já si pamatuju, když bych to dneska říkal svojí 15-letý dceři, tak si bude ťukat na čelo, ale ona koukala na nějakou pohádku, kde šlo o to, že někdo chce zabít nějakou hvězdu. Pak se ukázalo v polovině příběhu, že hvězda je Venuše. A tohleto dítě 6-letý řeklo, no ale když zabijou Venuši, tak nebudou umět milovat. Mám řekne 6-letý dítě, že jo, který neví nic. Neví nic, ale tohle ví sakra dobře. Jo, tam, tedy když říkám, že to dítě neví nic, tak tím chci říct, že není vůbec nějak naprogramovaný. Jo, protože samozřejmě musíme poznamenat, že to, co dítě nejvíc zraňuje, to, čím je nejvíc zraňovaný, a budeme dneska mluvit o tom, o léčbě toho dítěte, to znamená, že musíme mluvit o tom, čím je to dítě zraňovaný. Co způsobí, že naše dítě je nemocný, anebo že naše zvíře je nemocný, jo? Že naše citlivost je nemocná. Proč si někdo dá radši 20 piv prostě, aby zlikvidoval svou citlivost a je mu dobře potom. No, pak druhý den třeba to horší třeba po ránu, že jo? Ale on se zase dožene k večeru a zase mu jako dobře. Jo? Protože ta citlivost ho vlastně ničí, ta ho zraňuje, ta mu připomíná něco, co nechce vidět nebo nechce to cítit. Myslím si, že pravým opakem dítěte je to, čemu ta transakční analýza říká rodič. Já se pokouším vždycky vysvětlit, a je to těžký, jako být dítětem se nemusíme učit. My jsme se všichni narodili jako děti. Být dítětem umíme, je to přirozený, jo? Je to archetyp, který prostě jako patří k našemu životu. Ale být rodič, to je docela jako náročná fuška, tož nikdo z nás neumí pořádně. Já neznám ani nikoho, kdo by to opravdu jako uměl. Jo? Pokud je někdo přesvědčený o tom, jak je skvělý rodič, tak bych se rozhodně hned ptal jeho dětí, jo? Jestli to taky takhle, jestli to taky takhle vnímají. Ale když hrajeme třeba ty 4 dohody nebo takovýhle představení, tak tam je dlouhá pasáž o tom, jak se cítí dítě ve škole. A můžete vidět na reakcích těch, že já to miluju. Jo, Jarda tam vepředu, prostě něco jako vykládá, že jo, já tam za ním brnkám na kytaru, prakticky to by mohl dělat každý. A tak můžu sledovat, jako jak reagují ty lidi. 99% lidí se okamžitě identifikuje s tím žákem, s tím dítětem. Vůbec ne s tím učitelem. Nikdo to tak, jo, pak tam vidíte, jak někomu se zatáhne ta huba. To je učitel. Ten to vzal vážně. Nejenom, že je učitel, ještě si opravdu myslí, že je učitel, skutečně je s tím jako identifikovaný, s touhletou rolí. No ten je toho, chápu, že ty játra tam asi, jako ta žluč tam jede hodně, jako hodně rychle z toho žlučníku. Takže být dítětem to pro nás není složitý, jo? Tam jsme hned. U toho rodiče tam je to složitější. Proto vlastně se vždycky snažím říct, že dítě sice vůbec neví, jak věci mají být, ale hypersenzitivně vnímá, jak jsou. Rodič ví, jak věci mají být, ale téměř vůbec nevnímá, jak jsou. Myslím si, že smysl rodiče pro vnímání reálné situace se rovná téměř nule. Jo, právě proto, že rodič ví. V 8 hodin tohleto, školka dáme to. Tomu zabrání, aby vnímal, co se skutečně děje. Vůbec si toho nemůže všimnout. Že? Od toho je tam právě to dítě. A mezi nimi je ten střed. Jo? Dalo by se říct, že to je ohromná válka, ve které stejně samozřejmě vítězí dítě, až do té chvíle,
než se to dítě stane tím rodičem. A to je prostě strašný. Proto vám každý řekne, jak se vám jednou narodí dítě. To je zásadní změna vašeho života. Už nikdy to nebude takový, jaký to bylo. A potom, když máte aspoň slušnější sebereflexi, tak zjistíte, že děláte právě ty věci, které jste u svých rodičů nejvíc nenáviděli. Jo? Jako pokud si toho vůbec všimnete. Jo? Většina potom si toho samozřejmě ani tohle si nevšimne. Proto právě ta transakční analýza jde do té úrovně, která už je syntetizující, to znamená, že tam bychom už možná mohli mluvit o nějakém typu léčby. Mně se líbí ta figura, která tam je vlastně označovaná jako dospělý. Čímž je řečeno, že dítě jako nemusí vůbec být dospělý a taky to od něj nikdo nepožaduje. Rodič se možná považuje za dospělého, ale dospělý rozhodně není, protože je na stejný vibrační úrovni, jako je to dítě. Jo, oni jsou v podstatě jenom protiklady. To není nic jiného. Zatímco dospělý od dítěte vnímá, jak věci jsou, od rodiče se dozvídá, jak by měly být, a v něm probíhá něco, co by se označilo jako syntéza. To znamená tvůrčí, kreativní aktivita, díky který tyhle ty dva zvláštní zdánlivý protiklady je teprve možno spojit. A je to ten moment, který můžete zažít, když váš rodič se nezachová jako rodič, ale jako dospělá bytost. A to je ohromná radost. Jo, pokud tohle to někdy v životě můžete zažít, přál bych to každému. A řekl bych, že pokud rodič zároveň je schopný být dospělým, dospělou bytostí, tak eliminuje zranění toho dítěte na minimum. Myslím si, že s tím se setkáváme u Indiánů. Někde se říká, mně se moc líbí, když se vrátím k té nejjednodušší definici, tak ta vlastně říká, dítě je tvor, který užívá světa a užívá těch možností, které svět poskytuje. Dalo by se říct právě bez ohledu na ty souvislosti. Jo, bez ohledu na nějaké dosahy, je toho nezajímá prostě. Jo? Je to tady, tak se to užije. Ať je to cokoliv. Jo? Malý dítě nerozlišuje mezi hovnem a dortem. Ještě. Jo? V obojí se musí ochutnat. Dospělý tvor, a tím se to dítě mění v toho dospělého tvora, si ponechává tuto svobodu užít toho prostoru, ale už uvažuje o udržitelnosti toho prostoru. Jo? Už uvažuje o udržitelnosti toho prostoru. Proto Indiáni říkají matce zemi, matka země. Není to pro ně životní prostředí. Jakmile v našem mozku vznikne obraz životního prostředí, pak kde je matka země a kde je udržitelnost tohoto prostoru? Životní prostředí není vlastně nic, co by mluvilo k duši a co by mluvilo k srdci. Mluví to jenom k intelektu, k ničemu jinému. Pak to můžeme definovat. Co to je vlastně životní prostředí? Já jsem tady nedávno říkal na předchozí přednášce v Libochovicích, že mám známýho, který se pokoušel, on dělá, prostě, každý má svoji, že jo, ovládanou pošetilost, u tohohle člověka nevím, do jaký míry je ovládaná, protože se dostal až někam do té Evropské unie, tam někam, já nevím, kde oni mají to prezidium, Bruselu, myslím. A on se tam baví s lidma o tom, v tom Bruselu, že by jako každá země, podle toho, jak má velký území, mohla mít určitý procento divočiny. A na čem myslíte, že to ztroskotalo? No na tom slově divočina. Protože to není životní prostředí. Nakonec, jako u nás, ono se to nakonec nějak se s fotom pracuje, že jo? Protože se tomu říká bezzásahová zóna. Nemůžete říct divočina. Ne. Z toho dostávají lidi takovou kopřivku. Nevědí, jak se jmenuje. Divočina prostě, jo? Ale to je, snažím se vysvětlit, proč ten dospělej skutečně neuvažuje o tom,
jaksi o udržitelnosti, trvalé udržitelnosti nějakého vzestupu, teď nevím čeho, produktivity nebo životní úrovně, nebo co se tím jako myslí. Ne, prostě on řekne, když se tam objevili, že jo, běloši, tak první, koho korumpovali, byli ty první indiáni, se kterými se setkávali, a tak indiáni zabíjeli bizony klidně i v zimě, protože ty běloši jim za to dávali alkohol. A koukali na ně ty druhý indiáni, který to ještě nepotkalo, a říkají, když budou naši bratři zabíjet bizony i v zimě, nebude to dlouho trvat a nebudeme mít žádné bizony. Žádní bizony tu nebudou. Jo? To je ta úvaha. Tak se podívejte, prosím vás, na to, jak žijeme. Zkuste se, ne, myslím, jako, že by to člověk posuzoval, že by to tak nemělo být. Zkuste jenom jako si udělat nějakou procházku třeba Vepřínem. Nebo Kravínem. A nebo nějakým městem. Mezi tím není velký rozdíl. Jo? A jenom se na to podívejte z tohoto úhlu pohledu. Podívejte se na to, jestli toto je udržitelný. Jestli se tady uvažuje o udržitelnosti do nějaké budoucnosti. To znamená, jestli se uvažuje dospěle. Jestli se uvažuje dospěle. Jestli je dospělá úvaha udělat jako jadernou elektrárnu, která vlastně říká, že to, co tam je, se bude furt ohřívat a my to teda budeme furt chladit. Jo? Chladil, už umřel. Ten to možná chladil tak nějak jako automaticky, ale kdo to bude chladit třeba za 100 let nebo za 1000 let? Kdo to bude chladit? A jak to budou chladit? A zajímá nás tohle? Jestli nás to nezajímá, tak jsme děti. Jestli toto děláme, tak jsme děti. Nejsme dospělí. A nechováme se jako dospělí. V tom je ten problém. Jo? My to znamená, že řekněme, že ukončíme tady tu část přednášky jistým konstatováním, že jedním ze zásadních problémů naší společnosti je to, že právě zůstává infantilní. Že my jsme vlastně infantilní. Chováme se jako infantilní bytosti. Nejsme dospělí. Nebo možná jako podle počtu let třeba ano. Ale náš způsob chování, náš způsob myšlení, náš způsob prožívání není dospělý. Naším největším problémem je to, proč jsme tady se dneska sešli, hledat, když už vůbec jako si položíme otázku, že by v nás snad mohlo být něco zraněného, bylo by toto zvíře, to dítě, je zraněný, je odmítnutý, je zrazený, je opuštěný, byla mu spáchána na něm křivda. Asi jo. A vlastně problémem, řekněme, psychologickým je právě to, že dochází k jakýsi fragmentaci. Lidská bytost je nastavená na, jako na schopnost nést jenom určitý množství utrpení. Můžeme unést jenom určitý množství bolesti. Pokud je v nás citlivost, a ta v nás samozřejmě je, s tou jsme se sem narodili, tak my můžeme nést jenom určitý množství bolesti. Víc jí prostě neuneseme. Já vím, že je to individuální, jo? Někdo vypadá, může mu na něm štípat dříví. Teď mi zrovna vyprávěl kamarád, to byl skvělou historku, říkal. Já měl takovou ženskou, bylo to výborný, rozuměli jsme si dobře. Ona teda furt do mě kérovala a já jsem na to nereagoval. Já jsem říkal, velká chyba. Velká chyba. A on říkal, no jo, já jsem zase celkem jako si říkal, že jsem jako trpělivý a mám jako sílu. Jí to asi imponovalo, jo, že ona do mě víc jako kéruje, no, a že já na to jako nereaguju. Brala to jako sílu, jako projev nějaký síly. A říkal, no člověče, vzalo to takový divný konec. Asi 3 roky to takhle bylo a on staví domy. A říkal, já jsem jednou takhle 3 neděle někde stavil nějaký dům a byla to hrozná rasovina, byla zima, furt jako hnusný počasí, fakt jsem byl vyčerpaný. A když jsem přišel domů, tak jsem nechtěl nic jiného, než jenom, aby mi byla polívku, abych se prostě najet tý polívky. No a ona do mě prostě kérovala, jak byla zvyklá. A já jsem si říkal, no jasně, teď jo, v pohodě, to jako to bude dobrý. A najednou prý říkal, já nevím, jak se to stalo, já jsem takhle jako praštil pěstí do stolu a ten stůl se jako zlomil na 2 kusy, takhle tam jako bylo. No. Já jsem říkal, skvělá reakce, protože
Konrad Lorenz by tě pochválil. Tomu se říká přesměrování agrese. To znamená, že instinkt funguje dobře. Ona to nějak nečetla asi. Konrad Lorenz pro ní zůstal jako utajeným mistrem. A tak vzala dítě, odešla a potom říkala, pak mi jenom přišla SMS-ka, zítra se vracím k sobě domů a tebe tam už nechci vidět. A já jsem říkal, no to jo, to je samozřejmě, vypadá to jako řešení, jo, ale samozřejmě to žádný řešení vůbec není. A chci se vrátit k tomu, kolik míry bolesti, kolik míry zranění můžeme jenom unést. Neboť pokud už ji neuneseme, tak se fragmentujeme. Jo, ta bytost, vlastně se někdo tomu říká disociace, někdo fragmentace, je to úplně jedno. Jo, vlastně se jakoby začne rozdělovat na určitý části. Já rád uvádím ten příklad, když dítě miluje svoji matku, tak jak má reagovat na to, že matka najednou řve? Jo, že řve prostě na to dítě, dokonce třeba je fakt agresivní, hází věcma, co já vím, možná hází i s tím dítětem. Prostě pro to dítě to není jako situace, kterou by bylo schopný zvládnout. A už tam to dítě fragmentuje, protože řekne, tohle nebyla matka. Jeho nevědomí, jeho sen vyprodukuje náhradní řešení, to byla čarodějnice. Jo, to byla čarodějnice, protože moje matka se takhle nechová. Čarodějnice ano. Od tý to člověk očekává. Ale moje matka přece není čarodějnice. Jo? A tak vlastně postupně dochází k určitý fragmentaci, ve který víc a víc narůstá zraněný dítě, který někde jsme ponechali. Část toho zraněného dítě zůstala tady, jo? Část zůstala tam. Chová se jako nějaký komplex a samozřejmě já vždycky miluju ten moment, kdy člověk hledá, že možná to vypadá, že o čem se tady bavíme, je velmi abstraktní. Ale zajímalo by mě, jestli máte taky tu zkušenost, mně se zdá poměrně běžná, když třeba váš partner, nebo vy sami, jo, většinou to člověk u toho partnera vidí rychlejc, u sebe samozřejmě si toho nevšimne, protože tam se to děje jako náležitě. Ale proč dospělej člověk, klidnej, rozvážnej, u kterého lze pozorovat dokonce i stopy moudrosti? Jak je možné, že se relativně rychle změní v někoho jiného? Někoho, kdo najednou přestal rozumět jaksi racionální argumentaci, kdo přestal vnímat souvislosti, kdo se chová buď hystericky nebo agresivně, jak říkám, křičí. A my tomu říkáme v psychologii alterace. Je to totiž ten moment, že ten člověk, který je ještě před chvílí byl úplně dospělej a naprosto příčetný a úplně v pohodě, se promění v to dítě. Jo? V to malý dítě. Když křičí malý dítě, tak nám to nevadí. Proč ale křičí chlap, který mu je 60? Proč? Protože to je to dítě. Jo? On najednou v tuto chvíli mizí vývojový stupně, který jsou nad tím, ty prostě zmizely někam, kdo ví kam, a vracíme se pěkně k základu. Že jo? Tam, kde někde je to zranění, jo? Kde jako čeká na nás to zraněné dítě. Já jsem si říkal, že bych uvedl ještě jeden subtilnější příklad, protože nedávno mi to poslala taková dáma a vlastně mě tím úplně nadchla. A doufám, že nám to pomůže ještě líp jakoby uvidět ty souvislosti právě. Ona psala, můj otec zemřel, když mi bylo asi 6 let. Přesně se pamatuju na ten den. Byla jsem někde před domem, otec dělal něco na střeše, spadnul z té střechy a ležel tam mrtvej. Já, jako malá holčička, jsem vnímala tu úlevu. Tu úlevu, to osvobození toho otce. Od toho všeho, co na sobě nesl. Vlastně jsem byla ráda, že se to stalo. O to méně jsem rozuměla těm výlevům okolo. O to méně jsem chápala to drama, který to vyvolalo. Ten pohyb, jo? Ten křik, to zděšení, tu hrůzu. Dívala jsem se na to
a nechápala jsem vůbec nic. To je manifestace archetypu dítěte. Jo, tam to můžete vidět, tam se na to můžete úplně sahnout. A říkala, víte, samozřejmě, že to nejtěžší na tom je, jak mám já tento názor, jo, tento postoj, jak ho mám sdělit matce, která pláče, a matce babičce. Jak jí mám vysvětlit, že se stalo to nejlepší, co se mohlo stát? Ne. Tak to není. Psala, hrůza, která následovala, spočívala v tom, že i když můj otec za mnou chodil a sděloval mi hodně o lásce, která mezi námi je, v tom vnějším světě to vůbec nebylo možné. A když jsem zkoušela o tom mluvit, narážela jsem na ohromnou hradbu neporozumění a nějakých soudů a možná dokonce i takových jako pocitů, jestli ta naše holčička není trošku šahlá. A jasně, že jsem zjistila po 10 a 15 letech, že už rozumím tomu, proč ta matka to takhle prožívala, že už rozumím tomu, proč babička to takhle prožívala, protože už jsem se taky nechala naprogramovat a zapomněla jsem na ten původní stav a už jsem mu i přestala věřit. Už jsem si říkala, no možná jsem taky byla nějaká asi šáhlá, když jsem si myslela, že smrt mýho otce pro něj byla vysvobození. A pak psala, pro mě to bylo nejzázračnější na celém tom jejím psaní, když napsala, víte, ale dneska je mi 50. A ono se mi to vrací. A já zase znovu vlastně vidím ty souvislosti, tak jak jsem je viděla v těch 6. A víte, co je nejzvláštnější? Že ještě pořád vlastně se to občas objeví v naší rodině, občas se k tomu vracíme. Ale tím, že já se vracím k tomuhle tomu svýmu původnímu postoji, tak se mi někdy stane, že kolem mě je najednou taková aura lásky a i ta matka, i ta babička se najednou uklidnějí a najednou připustějí, že na tom, co jim chci říct, něco třeba fakt je. Že na tom třeba fakt něco je. A já jsem jí napsal, že jí moc teda děkuju za tuhle tu zprávu. A napsal jsem jí, mimochodem se domnívám, že ta aura té lásky je láska toho vašeho otce, protože ta přece nikam nezmizela. Vy jste k ní jenom znovu našla cestu. Jo, znovu jste si to vlastně v sobě mohla otevřít. A samozřejmě, že v tuto chvíli bychom mohli už mluvit o tom, že to vnitřní dítě je mnohem zdravější. Jo, protože vlastně je možno ho žít i v tom světě, který, jak říkám, je svým způsobem dost pomatený. No, bohužel, bohužel. Ale ta síla, ke který se člověk dostane, ho potom přenáší, jo, přes takovýhle, řekněme, trochu tragický nedorozumění. No a já jsem si říkal, když jsem sem jel, říkal jsem si, Ježišmarja, my se nevyhneme otázce, jak. Jak léčit vnitřní dítě? Napadlo mě milion různých příkladů, ale mně se zdá, že každý z těch příkladů právě ukazuje vždycky jenom dílčí aspekt. Jo, toho, jasně, když pak znáte ten příběh celý a rozumíte mu, no tak to je jasný. Jo. Pak se člověk najednou neptá ani jak, protože je to úplně jasný. Jo, jako. Ale domnívám se, já třeba řeknu jeden z těch příkladů, jo. Myslím, že už jsem ho na nějakých přednáškách i říkal, že mně přijde nesmírně přesnej. Jeden pán měl sen, ve kterém se mu furt pletlo pod nohy právě takový nějaký dítě. Říkal, 10letý kluk, takový frocek prostě, jo, něco hroznýho. Já chci vyjít z domu, chystám se prostě do práce, najednou se objeví ten frocek, vezme všechny moje boty a vyhodí je z okna. A já nemůžu jít do práce. Já se s ním peru, já ho různě někam zavírám, prostě teď se snažím naopak, aby on nemohl jít, jako aby tam neproniknul, najednou přileze oknem, že jo, jak říká, vyhodíte ho oknem, vrátí se komínem. A já jsem mu říkal, zeptal jste se někdy toho chlapce, proč to dělá? No to mě vždy hodně nenapadlo, no tak proč by to tak asi dělal, že jo, to je přesně ten rodičovský postoj. Proč by to tak asi dělal, no, jako. Já říkám, no dobře, ale a nechcete to zkusit? Že byste se zeptal jeho, jako, já vím, že vy to víte, proč on to dělá. Ale přesto, že to víte, co kdybyste se ho zeptal, prosím tě, chlapečku, proč to děláš? Existuje celý jeden ohromný mýtus, že jo? Mluví se o artušovských legendách,
kde celý zoufalství vlastně jednoho celého království spočívá jenom v tom, že se nenašel nikdo, kdo by se zeptal, co to je. Všichni to víme. Proto se nikdo neptá. A proto je to království zakletý. Ten pán už po téhle konzultaci nepřišel. A za 3 roky mi napsal a řekl, nedovedete si představit, jak to bylo těžké. Ale já jsem fakt v tom snu po těch 3 letech se toho chlapečka zeptal. Co to děláš? Proč to děláš? V tu chvíli se z něj stal dospělý muž a řekl, na tuto otázku čekám 25 let. Rozumíte? Určitý zakletí toho rodičovství spočívá v tom, že my přece víme, co to je. Kdybychom byli trochu důslednější, museli bychom se zarazit právě nad svými výbuchy vzteku. Museli bychom se zarazit nad svými depresemi. Museli bychom se zarazit nad nedorozuměními, kterých je plný náš život. Jo, to by nás muselo zarazit. Museli bychom si říct, no, vypadá to, že to asi tak dobře nevím, když se mi tohle děje. Jo, jistě si tuto otázku nemusíme klást, když je náš život šťastný a otevřený, jo, harmonický. Pak jako je zbytečný. Pak bych řekl, prosím vás, nešourejte do toho. Nechte to, jak to je. Jo. Nedávno mi říkal jeden klient a říkal, nenapadlo vás někdy, že jako to, jak vy o tom uvažujete, vlastně je poměrně komplikovaný a že jsou taky lidi, kteří to vůbec nepotřebují. Já jsem říkal, já bych možná těm lidem klidně i záviděl, kdybych si nebyl jist, že to mají ještě jako před sebou. Možná jsou dosud nepolíbeni, a jak někde říkal Jung, ten jednoduchý člověk stojí vlastně před jednoduchýma úkolama. Jo? Pro něj svět není složitý a není komplikovaný, ale neznamená to, že by byl nějak postižený. Jo? Prostě má to tak. Jo? Je skutečně jednoduchý a prostý. Ale vůbec to neznamená, že dřív nebo později nebude stát před komplikovanějšími otázkama, ze kterých, jak říkají Indiáni, ho bude bolet mezi ušima. Jo? Ale možná má čas. Jo? On ten pán bude poměrně spravedlivý a nenakládá nikomu jako zbytečně moc. Jo. Zhruba tak někdo to tak jako unese, to, co na něj je naložený, někdo zase naopak si naloží sám. Ale jestli si rozumíme, první, co bychom měli připustit je, a teda řekněme konstatovat, podívat se na sebe a říct si, jsem v harmonii, jsem v těžišti, nerozčiluju se kvůli blbostem, rozumím si s lidma kolem sebe, rozumím sobě a dejme tomu svým snům, aspoň v té míře, že bych se cítil relativně v pohodě. Jo? Pak je spousta věcí, ty můžu fakt nechat tomu koňovi, jo? Poněvadž jako člověk to fakt nemusí řešit. K nám do baráku se nastěhovali, nebo oni se nebydli naštěstí přímo v domě, ale vím, že najednou letos prostě kolem našeho domu začaly lítat zlatohlávkové. Jo? Pro mě symbol znovu zrození a já si říkám, jo, ne, že tam jeden prolítne, jo. Už jsem tam našel i pár mrtvých, musí tam někde bydlet, jo. Poněvadž prostě bydete ven a tam prostě nějaký zlatohlávek, přinejmenším jeden nebo dva. Chápu to, rozumím tomu, vůbec ne, jo. Rostou mi tam vstavače, nachoví, nádherný, prostě chráněný orchidejovitý rostliny. Když jsem se tam přistěhoval, byly tam 3. Letos poprvé jich bylo asi 40, jo. A jeden z nich ještě k tomu bílej. V životě jsem tam neviděl bílej, prostě, letos bílej, jo. Tak říkám kamarádovi, hele, má nějaký nahoru, to má otevřený, říkám, bílej vstavač, to v životě jsem to neviděl, prostě, jo. Mezi nachovejma jeden bílej a on mi říkal, no, hele, já jsem ti to nechtěl říkat, ale asi tak před 5 rokem jsem se ptal na toho Junga, jo. Jung se prej sem chystá. Oni mi prej nejdřív řekli, na nic se neptej. Jo? Je to křehký proces. Je to křehký proces prostě. Zapním se to hodně ladí. Vůbec do toho nešťourej, neříkej to nikomu. Ani Pierovi to neříkej, prej. Pak prej po 3 měsících mu řekli, už je to v pohodě, je to připravený. Klidně se ptej, na co chceš. Jo? Proces už je jako rozjetý.
A to prej znamená ten bílej vstavač. Rozumíte? Je to tak nebo ne? A není to jedno? V případě, že mi to jako nekazí trávení, jediný, co jsem si říkal, tak já si s ním to pivo zase nedám. Nedá se nic dělat. Ale to je tak jediný. Jo? To je jediný, co by mě na to mohlo trápit. Ale jinak, jestli to tak je nebo není, říkám, toto mi trávení nekazí. Ale pokud člověk narazí na něco, kvůli čemu právě třeba nemůže spát, co ho v noci probudí a co mu opravdu to trávení kazí a co ho fakt trápí, no tak je jasný, že prostě nemá kontakt se svým vnitřním dítětem a že někde na něj čeká, připravený na tu otázku, co to děláš, co ti chybí, proč se to děje, co by si potřeboval nebo potřebovala. Jo? Co to jakoby je? Myslím si, že ještě jedna věc, když se ptáme teda jak, to je pro mě jedna ze zásadních odpovědí, protože z mýho pohledu zasahuje do té sféry dospělosti. Je mnoho lidí a vyprávějí mi to samozřejmě při té terapii, kdy je mi 40 a je mi 50 a pořád se trápím tím, že mi moje rodiče nerozumějí. Pořád se trápím tím, že mi vlastně, že mě nepřijali. Jo, že jsem od nich nedostal výživu, jistotu, bezpečí, svobodu, cokoliv. To je dobrý, tím je dobrý se trápit. A jak říkám, 10 let se tím netrápí. Jo? On se ním začne trápit, až skončí vejšku. A jde si poprvé pro nějakou větší půjčku ke svým rodičům. Pak ho to začne jako trápit ještě víc. Ale jinak, proč by se tím měl trápit? Ale svým způsobem bych řekl, když je vám 50 a tohle vás ještě furt trápí, tak se domnívám, že je na čase změnit něco v sobě a říct si, že já se vždycky pokouším těm lidem říct, zkuste si představit, že vám do vašeho 2-3letého života vaše rodiče nedali něco, to pomazlení, jo, to přijetí, to teplo, to živočišní teplo. Budete k ním teďka jako se s nima mazlit? Jako? Budete za svojí 80-letou matkou jí žádat o bezpečnou náruč? Skutečně? Takhle to uděláte? Já jsem měl jednou fantastický případ. Tenkrát mě v té rodině dokonce považovali asi, myslím, 14 dní za zázračného léčitele. Naštěstí je to rychle přešlo. Byla to dívka, který byla asi 13 let a pořád se počurávala. A přišel za mnou její otec, byl úplně nešťastný, inteligentní, fajn, dokonce bych řekl, že jako byl víc mateřský než ta matka. Jo. Říká se to, pro boha, si to někdo hlavně nebere osobně tady, ale říká se o matkách, zejména ve znamení vah, že když je fakt jako špatná matka, ve znamení vah je spousta skvělých matek. Ale pokud se snad náhodou, nějakým nedopatřením, a netýká se to nikoho z nás, stalo by se snad, že ve znamení vah nějaká matka není to úplně dobrá matka, taková chladnější, taková odmítavější, tak to je teda opravdu jako ostrý. A tohle byl ten případ. Tak jsem říkal, tak mě, já s takhle malejma dětma radši teda nepracuju, ale říkal jsem, dobrý, tak jí sem pošlete. Tak jsem s ní hovořil a samozřejmě to, co jako z ní jako lezlo, se netýkalo ničeho jiného než chladu té matky. Jo, to nebylo vlastně o ničem jiným. To byla nějaká zpráva o tom, sice ano, mám tady matku, ale jakoby v životě jsem neměla pocit, že by to byla matka. Jo, v tom smyslu, jako toho mateřského. No. A já jsem jí říkal, víš co, já ti samozřejmě absolutně rozumím, ale přivolávat pozornost matky tím, že se počurám, se opravdu dá klidně ještě do 6, do 7, možná proč ne, jako, jo, to jako nikdo neříká, že na tom je to špatně. Primárně si řekněme, že to je jedno, že to je tvoje věc, jo, to není, že by to jako nemělo být, to bylo to, čím žila ta rodina, ona by se ale neměla počurávat. A já jsem jí prostě řekl jednu jedinou věc, je to úplně na tobě, jak budeš přivolávat pozornost svojí matky, ale ty si zváš, jestli ve 13 letech ti stojí za to,
aby si to dělala prostřednictvím toho počurávání. Nevím, jak je to možný. Od té doby už se to nikdy nestalo. Tak oni, jak říkám, nějakou dobu mě považovali za zázračního léčitele. Já jsem jim pak řekl, vůbec nic, já jsem neudělal nic. Já jsem jenom jí informoval o tom, ať si ona zváží, jakým způsobem se chce rozhodovat. A samozřejmě myslím si, že teď se dotýkáme ještě jedné věci, a myslím, že je velmi subtilní, neboť u druhých lidí, stejně tak jako u sebe, my vlastně skoro nikdy si nemůžeme být úplně jistý, co je vědomí a co ne. Možná by stálo za to tady připomenout slavnou Jungovu větu o tom, že nevědomí druhého člověka často působí mnohem mocnějším dojmem než jeho vědomí. Řeklo by se, že to je to, co na něj, co vlastně z něj vnímáme. Jo? A my si myslíme, že on to dělá třeba schválně. Ne. To je jeho nevědomí. Možná se mi povedlo jenom se dotknout té nevědomí úrovně a něco se tam prostě propojilo. Jo? A ona si to prostě už dopracovala potom sama. To znamená, vracím se zpátky k tomu jak. Když se ptáme na to jak, tak musíme říct. Zastavme se před každým svým utrpením, zastavme se před každou svou agresivitou, zastavme se před každým svým tvrdým soudem o druhém člověku. Neboť, jak někde říká Jarda Dušek, a myslím si, že na tom něco je, když hledáte to nejtvrdší na člověku, jsou to jeho myšlenky. Já nejsem úplně jistý, jo? Ale myslím si, že něco na tom je. Jo, rozhodně je to velmi inspirativní úvaha. Zkusme si toho všimnout. A zkusme si teda představit, že tam někde v nějakém rohu čeká to malé dítě, který nikdy neztratil svou moc. Ta moc toho božského dítěte, ta nemůže nikam zmizet. Možná se projevuje skrze komplexy, možná se projevuje skrze deprese, možná se projevuje skrze strašlivý osud, který nás potkává a kterýmu se zdánlivě vůbec nemůžeme vyhnout. A tak se domnívám, že když už je mi těch, já bych s tím začal klidně už ve 30, jo. Klidně už ve 30 bych si řekl, poslouchal bych se a pak bych si řekl, jak často říkám tu větu, moje matka mi nikdy nedala přijetí. Jestliže mi projede trochu častěji, ne jednou za rok, ale tak nějak xkrát za den. A jestliže si už obtěžuji i svoje kamarády. A nejvíc možná tu matku. Možná bych měl zkusit takovou věc, navrhoval jí i tole, a mně se zdá, že je velmi účinná. Ano, moje matka mi nikdy nedala přijetí. Co kdybych jí dal přijetí já? Tam aktivuju tu dospělou část. Jo, tam aktivuju tu dospělou úroveň a možná ke svému vlastnímu velkému překvapení zjistím, že ano, moje matka mi sice nikdy nedala přijetí, ale v okamžiku, kdy já jí dávám přijetí, se uvolňuje napětí mezi námi a přibližujeme se k sobě jako bytosti. Neboť je samozřejmě v jistém smyslu velmi krutý ukrýt nějakou bytost za něco, čemu říkáme matka, nebo otec, nebo bratr. Rozumíte? Už nikdy se o té bytosti nedozvíte, kdo to je. Je to vaše matka. Tím to začíná a tím to končí. Ve chvíli, kdy nějaké porozumění nabídnete vy, dáte ho do toho prostoru, pak budete možná velmi překvapeni. Aha, to je zajímavá paní. Ona má vlastně zajímavé myšlenky. Ona má zajímavé prožitky. Možná bude klidnější a otevřenější, když nebude muset se k vám chovat jako vaše matka. Neboť domnívám se, že existuje určitá hranice, za kterou opravdu už je to trochu hloupý. Jo? Zůstávat jako v této úrovni. Někde říká Jung, a myslím si, že to je přesný, mám dojem, že to málo kdo chápe, že vztah, který máme k matce, je vztahem, který máme k životu. Uf. Jo? A zkusme si to představit. A možná si zkusme představit ještě něco dál. Že totiž vlastně, dokud zůstávám v té infantilní úrovni, proto měli ty indiáni tak brutální způsoby, kterýma to otrhli. Jo? Proto vlastně jakoby
odtrhli ten obraz té matky od toho člověka. Jo, proto to udělali. Jako to nemělo jiný důvod, jo? Protože jinak věděli, cítili, že by zůstali infantilama. Jo? Poněvadž, jako jak říkám, mít furt k někomu vztah jako k matce je v jistém smyslu velmi, velmi děsivý. A já tvrdím, že ten Jung, když půjdete ještě dál v této úvaze, kterou on vlastně nabízí, tak dojdete k tomu, že pokud zůstávám infantilní, to znamená, pokud je moje vnitřní dítě zraněný, tak moje matka stojí mezi mnou a životem. Jako velmi přísný hlídač, který mě nepustí k tomu životu. Proto to platí. Můj vztah k matce je vztahem k životu. Jo? Jestliže zprostupním tuto úroveň a jsem schopný na svoji matku se dívat jako na bytost, jako na člověka, jako na bytost z masa a kostí, která jistě dělala to nejlepší, co dovedla, i když jistě dělala možná ještě víc chyb než já, to rozhodně. Ale je to člověk. Takže jde o to jí odpustit. Já nevím, jestli jde o to jí odpustit. Jo. Já myslím, jde o to jí prostě přijmout. Podívat se na ní jako na člověka. A odpustit vlastně to její chování, to jaká vlastně byla, protože to taky mělo nějaký svůj vývoj. No, takže třeba ona je taková. Jako první krok je to dobrý. Ale uvidíte, pokud tenhle krok uděláte, že tím to nekončí. Protože možná, že nakonec budete muset odpustit sama sobě, že jste svoji matku využila, zneužila, abyste mohla to vidět takhle. Jo, protože, ale to je dál. Jo, možná, že to odpustit jí vůbec uvolní nějaký pohyb. Jo. Já si osobně myslím, že ty přírodní národy měly ještě jeden fantastický rituál, nebo takový jako krok. Jung mu říká druhá dospělost. A to je vlastně moment, protože rozumíte, my tady mluvíme o jedné části té úrovně, ale zapomínáme pořád na tu božskou. A řekl bych, že proto, nebo to, že každý z nás zůstává v určitý, to dítě v nás zůstává živý a bude tam pořád. Bude pořád tím dítětem, nebo tím zvířetem. Jo? Záleží, jak to člověk jako vnímá. To znamená, že má ohromnou potřebu, která právě u těch malých dětí se projevuje nejvíc, potřebu promítnout to božství právě do těch bytostí. Proto ten otec a proto ta matka získávají tu ohromnou sílu. My to v nich vidíme. A celý život a celý zraňování, kterým potom procházíme, je vlastně zraňování toho očekávání, neboť realita nám nenabízí nic jiného, než to, že naši rodiče prostě jsou obyčejný pučmidráti, stejně jako my. Úplně stejný pučmidráti, to se snažím říct. Ale nemizí ta touha po tom božském. Kam by se ztratila? A proto ty indiáni dělají to, co dneska se taky občas už objevuje, řekl bych ve vědomější úrovni, než jenom v nějakém jako sluníčkářství, že se totiž mohu obrátit právě k té matce zemi. Mohu přestat jako vnímat tohle jako tady životní prostředí, ale je to matka. To je matka. To je matka, která unese mé očekávání božství. A já očekávám od matky božský charakter. A tato matka mi to poskytuje. V míře vrchovaté. V plné míře. A jestliže hledám otce, stačí se podívat. Je tam. Immer wäre. Gentleman. Jestli někomu nestačí, to je jeho problém. Pak si myslím, že už jsme u toho psychiatra. Ale pokud mi stačí velký gentleman jako otec, pak bych mohl i se svým otcem v klidu hrát mariáž a nemusím se rozčilovat, že zase vyhraje. Protože umí líp. Jo? Takže to bych řekl, když se ptáme jak, tak já se domnívám, že toto by mohla být jako dostatečně uspokojivá odpověď na to jak. Protože jinak jakoby ty návody, takový ty návody, je za nima často skrytá dost velká manipulace a dokonce bych řekl dost velký zúžení toho problému, té otázky. A já to zúžovat rozhodně nehodlám, jo? Protože myslím, že tady jsme se toho jenom velmi zlehka dotkli. Možná, že teď by stálo za to teda otevřít diskuzi, co tady chybí, jo? Co nebylo řečeno dostatečně. Nebo co je úplný nesmysl.
protože samozřejmě matka není žádný pučmidrát. Ano. Možná můžu zeptat hodně těch psychologických směrů, tak myslím, že říká, že třeba i v té dospělosti nějak znovu prožít ty emoce, co jsme jako děti měli nějak zakázané, nebo takové ty, které jsme nějak nemohli prožít naplno. Tak jestli jako je tam taky nějaká cesta tomhle, nebo je to nějak... To je úplně skvělá otázka, jo. Já jsem nejlepší odpověď na tuto otázku našel u Stanislava Grofa, protože on vlastně na nějaký přednášce v té Kalifornii, tam oni mají, tam řekl bych, že v jistém smyslu jsou, jak jim to trvalo poměrně dlouho, než došli až do té Kalifornie, tak už jako tím indiánstvím fakt načuchli. Tam si myslím, že už jako jistý spojení mezi indiánem a bělochem už jako dává trochu větší smysl, jo. Proto právě si myslím, že ta západní Amerika jako není tak katastrofální, jo, jako ty ostatní věci víc na ten východ. A on hovořil o tom, že jedna z nejhlubších emocí, kterou, a myslí se tím destruktivní emoce, kterou objevili napříč celým lidstvem, a to jak u indiánů, tak i u bílejch, je zvláštní odpor k existenci ve hmotě. Jakoby duch nebo duše vlastně nebyla úplně jako, tak jako nejspokojenější jako v té hmotě. Dalo by se tomu opravdu říct jako bytostný odpor. Bytostný odpor. A který někdy vrcholí i tou sebevraždou, že jo? Například. Jo? A nebo tou kolektivní, kterou tady pácháme my, která je taková jako apartnější, ale poměrně jako důsledná. Jo? Když si sledujete skutečně jako účastníci zájezdu, tak nevím, kdo si to ještě jako užívá. Řekl bych s takovým nějakým velkým potěšením. Jo? Si pustíte večer zprávy, já to teda nedělám, ale znám takový avanturisty, kteří ještě se na to dívají a dokonce tomu přikládají nějakou váhu. Takže v tomto smyslu by se dalo mluvit o hluboce zakořeněném odporu a je to emoce. Jo? Je to emoce, na kterou narazíte právě, když jdete hlouběji a hlouběji do nevědomí. A někdo tam byl takový pozorný a položil přesně tady tu otázku, řekl, no počkejte, a co s tou emocí se vlastně dá dělat? Jo, když ji pozorujeme, jak ona likviduje vlastně náš svět pod rouškou civilizace, tak co teda se s tím vlastně dá dělat? A ten Grof řekl skvělou věc. Řekl, víte, jakákoliv emoce jakoby brání člověku v té existenci, protože si skoro nikdy nedopřeje jí prožít naplno. Opravdu naplno. Když jsme o tomhle mluvili někde při jiné příležitosti, tak nějaká paní řekla, no počkejte, ale kdybych říkala tohleto takhle, jako, jak to opravdu jako prožívám v sobě, tak to já bych musela na světě zůstat úplně sama. A ten Grof říká, ano, udělejte to. Pošlete všecky do prdele prostě, jo. Udělejte to prostě. Ten problém máte, protože jste to neudělala. Protože až to uděláte, tak zjistíte, co to je. Dokud to neuděláte, tak to nevíte, tak o tom jenom přemýšlíte a ta emoce kvasí. Jo? Takže on třeba řekl, já by, samozřejmě je to těžký, jo? Protože hned se ozývají další odpory. Myslím, že ale takový jako výš uložený, jo? Ne tak podstatný. Ale prožít naplno jakoukoliv emoci znamená zároveň její konec. Jo? Prožít ji opravdu naplno. To zároveň znamená skutečně ukončení toho trápení. Dokud to neumím prožít naplno, já jsem třeba rok ležel v posteli, protože ten svět jsem považoval za tak hnusnej, že jsem se rozhodl, že s ním nebudu mít nic společného. A jsem za to dodneška vděčnej. Nemůžu nikomu říkat, lehněte si na rok do postele. To ne. Nemyslím si, že medicína, která pomohla mně, by pomohla někomu jinému. Ale můžu vám říct, že to opravdu jako nikam nevede. Ale já už to vím. Já jsem rok ležel v posteli. Spal jsem 18 a 19 hodin denně. Asi 28. A opravdu jsem si řekl, a vlezte mi na hrb prostě všichni. Jako jo.
Pak jsem přemýšlel o tom, že odejdu někam do lesa a najdu si tam nějakou díru a budu se kamarádi s jezevcema. Nejlíp jsem se rozuměl takhle s těma dravcema, co tam lítali a se zvířatama. To byla perfektní komunikace, prostě tam nebyl. Opravdu tam nebyl jako stín nějakého problému. Jo. To bylo čistý, čistý a nádherný. No. Pak jsem zjistil, že prostě se démoni přestěhovali do snů, takže se zdálo, že únik tady asi není. Že nezbyde, než to prožít. Jo? A proto jsem o tom přesvědčený, že ten Grof má naprostou pravdu tady v tom. Je to prostě empirický stanovisko, jo, který říká, trápí vás nějaká emoce, prožijte ji. Dejte to tam prostě. Jo? Já vím, že to, že hnedka si člověk řekne, tyjo, ale to by můj fotr nepřežil, že jo, prostě, jo. Já mu klace kole a urazím mu hlavu, jako jo. Tak to udělejte, prostě, jo. Udělejte to, jo. A uvidíte, jestli tím ta emoce zmizí, jo, protože jak říkám, jo, dokud to člověk neudělá, tak neví, o čem je řeč. Ale musí to být teda vědomé, že když je to nevědomé, tak nadává telefon v Kauflandu, že jo, asi na všechny ostatní a... Přesně tak, ono se to děje, jo, přichází to v podobě osudu. My se tady bavíme o tom, jak získat jistý druh, ani nechci říct jako kontroly, co slovo nemám moc rád, jo, protože ta kontrola dneska je taková zvláštní jako věc, jako trošku policajská. Jo, to nemám tím na mysli. Řekl bych jako zvědomění, vědomější postoj k vlastnímu osudu. Vědomější postoj. Protože mně se zdá, že vlastně jakoby, když si srovnáte třeba koně a jezdce, tak tam, kde jezdec je zoufalej, tak si kůň dělá, co chce. A kůň je tak telepaticky na vás naladěný, že zapochybujete a už vyhazuje. Ale jestliže jakoby jistý druh jako vědomýho postoje je z vaší strany jistý, tak kůň rád splní vaše přání. Rád vás vezme tam, kam vy jaksi určíte ten směr. Jo. Takhle si myslím, že je to myšlený. A samozřejmě, že totiž víte, na tom je krásná ještě jedna věc. Já se pokouším to vždycky říct vlastně těm klientům, a některý už to třeba i chápou, že totiž tím, že se vracíte proti proudu tady tohohle toho procesu, té fragmentace a nabíráte zpátky ty kousky toho dítěte, až možná dojdete někam tam, kde poprvé to dítě řeklo, tak takhle ne. Jo, což, kde to vlastně začalo. Jo, kde začalo to odmítnutí toho světa. To dítě tam čeká. Je tam. Každý ho tam má. A když se s ním spojí, tak se znovu spojil se svojí nevinností a se svojí spontaneitou a s tím, co je výsostným znakem dítěte. Čistota, spontaneita a nevinnost. Pak vám můžou vykládat, co chtějí. A vy víte, že jsou to blbosti. Jo? Protože jste se spojili s tím nejhlubším kořenem svého dítěte. A to je uzdravení vnitřního dítěte. Jo? To je návrat radosti do života. Radosti, ke který nepotřebujete důvod. Radost, ke který potřebujete důvod, to je zoufalství, to je zoufalství. Neštěstí. No, protože dneska je to důvod k radosti a zítra to bude důvod ke smutku. Ale radost jako stav, jako přirozený stav bytí, to je ten moment. Jo? A to se snažím říct, že totiž ty emoce tím nekončí. Neznamená to, že skončí emoce jako takový. Ale dojdete k tomu, čemu se říká láska. Protože to je prapůvodní emoce. Dítě se nerodí ani ze strachu, ani z nenávisti. To nejsou důvody, které přivádějí dítě na svět. To, co nás přivádí na svět, je láska. A k tomu dojde člověk, když jde dostatečně dlouho a dostatečně trpělivě. Jo? A začne ji vnímat a prožívat. Je to trochu srozumitelný? Můžu se zeptat, jak se spojit s tím vnitřním dítětem? No... Hypnozou, nebo nějakou regresí, nebo nějakou vnitřní prací, jako... Já nevím, víte, já si myslím, že, to, že tam je co člověk, to v podstatě cesta. Myslím si, že to, co úplně stačí, je jenom na to začít soustředovat svoji pozornost. Jenom vlastně v momentech, který vnímám jako selhání, se podívat třeba do sebe a naslouchat. To dítě vám to řekne všechno. To
On to krásně říká někde Jarda. Podívejte se na děti do 3 let, jo. Jsou prostořeký, nevinný, divoký. To všechno tam je. Jo. Podívejte se na děti od 6 let dál. Na něco se jich zeptáte a to dítě už přemýšlí, kouká na vás, co pak ty jsi za ptáčka, kterou pak odpověď by si chtěl. Už je tam ten program, jo? Už to tam je. Ale do těch 3-4 let, já jsem vždycky děti měl fakt nejradši tak mezi tím 4., 5. rokem, protože už byly skvěle komunikativní, jo? Už člověk krásně jim všechno rozuměl a ještě zůstávali otevřený, jo? Ještě ta nevinnost tam vlastně je přítomná. Jakmile už je strčíte do školy, tak to už jsou v pekle, jo? A čím jsou tam díl, tak tím peklo se hlouběji zahryzává. A vy pak už jenom vidíte, jako, to není špatný, jako, no, tak jako, tato stránka pekla je zase něco, co budu muset znovu začít chápat. Protože to přichází, protože mi to přináší děti. Jo. A jsou rodiče, kteří si myslí, že ušetří svoje děti jako konfrontace s peklem a já jsem přesvědčený o tom, že jediný, čím můžete pomoct svým dětem, aby toto peklo zvládli, je to, že jaksi tam, kde to máte zvládnutý vy, tam to jistě poznáte lépe. Protože vím, že když můj syn, který mu je dneska 13, jako on začal, on měl srdce právě otevřený poměrně dlouho, až jsem byl překvapený. Ještě tak loni, předloni, furt tak chodil právě takový jako naivní trochu pitomec, nádherný. A vždycky začal mluvit a jeho starší sestra po druhý větě řekla, to, co říkáš, nikoho nezajímá. To sledujete prostě opravdu jako nádherný čistý pole. A on postupem času, to mě bylo jasný, že právě pod tím letním tlakem, že se tam bude rozvíjet ten archetyp té oběti, a už to tam dneska je, a je to jako, začíná to být skvělej specialista na pasivní agresi. Opravdu jako, znám málo takhle jako brilantních prostě mistrů. A já to vždycky zjistím, že vůbec nevím proč a hrozně se cítím jako nasranej, opravdu nasranej, jako jo. A ale vím, že to není, jo, že to není jako, že není to něco, co bych na něj chtěl házet a to vůbec ne, jo. Ale je to ve mně a já si říkám, než jsem pochopil, že to je pasivní agrese, od té chvíle už se mě to nedotklo, jo. Protože už jenom hledám způsob, jak s ním jako udržovat tu komunikaci. Včera dokonce jsme došli tak daleko, že se zamyslel nad tím, když jsem mu řekl, ono to není špatný, když s někým mluvíš, se na něj naladit. Jo. A nejsem si jistý, že věděl, o čem hovoříme, jo. Ale trošku jako, aspoň se trochu zarazil, jako, jo. Já jsem mu říkal, no to je, přesně, třeba já tady mám teďka žhavou věc jako v ruce, dávám si pozor, abych nezranil sebe ani nikoho jiného. A ty na mě v tu chvíli začínáš hovořit. Jak říkám, tohle má, Simon přišel. Jo? Cítím, že to je jako veliký, jako, že to je něco velkýho. Jo? Jistě možná i karmickýho. Ale už se nad tím pozastavil. Jo? Já jsem mu říkal, počkej, až to udělám, pak se ti budu rád věnovat. No? Ale jak, jestli mi rozumíte, jo? Jako, jakmile děti žijou v pekle, to peklo přijde k vám, přinesou ho celý a budete se vlastně učit po druhý, jo? Jako by procházet tím a... No, akorát, že jako... Akorát, že ty tříletý, furt si myslím, že u těch tříletých je to čistý a nevinný a divoký, jo? Ty karmické věci a takový ty pekelný se budou projevat později, jo? Tak jo, ještě někdo má něco k tomu? Já se zeptám na druhou stranu, jestli bych mohla. Jak říkáte, dítě naladění, tak moje maminka, ta přišla o oba rodiče, když jí byly 2 roky. Tatínek zastřelil maminku, pak sebe, děti. Uf. A maminka vlastně od té doby má takový těžký život, že to máme obrácený trošku. Že jako tak, kdybych já suplovala maminku jí. Jakým způsobem jí takhle na dálku i moc pomoc, aby ona došla k nějakému smíru, protože je to žena, která už je na konci života a myslím si, že by měla odcházet trošku s víc otevřeným srdcem, který mimo jiné má i operovaný. No jo. Dá se s tím něco dělat, nebo je to prostě karma? Já nevím, jestli je to karma, jo, ale myslím si, že nejvíc, co můžete dělat, je, že vlastně přijmete, že to je její cesta a její volba.
To já vím, že zrovna třeba právě v těch vztazích, které jsou, že v rodinách jako nerodíte se k cizím lidem. Jo? My se nerodíme k cizím lidem. Jednou mi říkala ta moje přítelkyně, mě nadchla úplně. Já jsem se tak jako pozastavoval a pohoršoval nad tím, že ty největší sračky nosíme naložený od svých rodičů. Že jo? A ona si to tak vyslechla a pak říkala, no a ty by si chtěla, aby ti tam dávali nějaký cizí lidi? Jako? Sračky jako. Ne, jako, je to, zůstává to doma. Zůstává to doma. Ale myslím si, že i proto je to těžký, jo. Tam je to právě proto, že to je doma, tak je velmi, velmi těžký jakoby přijmout jakoby tu svobodnou vůli i v tom, řekněme, kde člověk by i viděl to řešení a mohl by ho i nabídnout, jo. Ale já si opravdu myslím, že šikovnější a praktičtější je uvědomit si, ano, toto je medicína, která je dobrá pro mě. Ale já nevím, jaká medicína je dobrá pro moji matku. A jestliže je její vůle takhle zemřít, prostě tak já vím, že je to těžký respektovat, ale prostě právě to těžký je to, kudy ta cesta vede. V té době, co jsem byla na osud, nevědomá část bytosti, tak není. No přesně, když to můžete přijmout, že jo? Můžete to přijmout. Já miluju jeden film, doporučil bych vám ho i v této souvislosti právě. Jmenuje se Náš domov. A nevím, jestli ho neznám, vidím, že někdo to tady zná. To je prostě nádherný příběh, který tady vůbec nechci líčit celý, ale je to příběh člověka, který, řekněme, že přesně, prožil tady život relativně velmi nevědomně. A když zemřel, pro něj trochu nečekaně, trochu rychle, že jo, rakovina nějakých tam střev nebo čo, břicha, tak se odstnul ve světě, který by vůbec nečekal. Protože on byl důstojný pán, takový jako lékař, že jo, všichni si ho považovali a najednou se válí v blátě. Jenom furt je tma, teď vypadá to, že furt prší, ale jako napít se není čeho. Jo, takový, tak dobrý peklo, řeklo by se, dobrý peklo. A on potom vlastně se dostává dál do těch vyšších stupňů v tom Bardo, až ho učí, že teda spolupráce není špatná věc, jo, že to je docela jako dobrý. A pak, že je v takovém městě, kde už přesně si tak jako navzájem ty lidi pomáhají, vycházejí si vstříc, každý má ví zhruba tak, kde je jeho místo, že jo, což je ta výhoda v tom světě, který není tak zatemněný tou hmotou. A je tam nesmírně silný moment, kdy ho pozve takový, řekněme, jako kdyby guvernér toho města, jo? Nebo takový starosta, bychom řekli. A on mu řekne, hele, pojď sem, tady je takovej, jako, taková místnost a ty normálně se vlastně nemůžeš setkat se svojí matkou. Ona žije jinde. Potom pochopíme, že ona žije v daleko vyšších sférách. A proto ty se s ní nemůžeš setkat, ale ona si vyžádala setkání s tebou. Můžete se setkat, můžete spolu mluvit, bohužel jenom na krátkou dobu. Jo? Protože to prostě, ty seš úplně jinde vibračně, než je ona. Oni se teda setkají, dokonce on tam i potom pochopí, že když teda umíral, tak ona byla u něj, byla tam přítomná, pomáhala mu, že jo, v tom přechodu na tu druhou stranu. A pak teda ta audience končí, ten starosta řekne, mě to mrzí, ale už musíš prostě zase zpátky za svými úkoly. A zůstává tam s tou matkou a říká jí, jaký to je nemít přístup ke svýmu synovi. A ona říká, no je to hrozný, ale daleko těžší pro mě bylo, když jsem viděla, jak on v tom svém životě se vydává do toho zapomnění, jo? do té jakoby nevědomosti, jo? Do té slepoty určitý, do toho egoismu, který ho uvrtává a táhne ho dolů prostě. A já jsem to viděla, já jsem s ním zkoušela i komunikovat, ale prostě to bylo hroznější. Říká. A já si myslím, že to je podobný, o čem vy mluvíte. Jo? Je to někdy velmi hrozný vlastně vidět svoje blízký a bližní, kteří jdou cestou zmaru. Můžete jim to říct, jdeš cestou zmaru. Věřte tomu, že... Já si myslím, že to sklouzne jak po labutím peří a je to možná i zbytečný a možná je to i horší. Jo? Jako, řekl bych, že pokud něco můžete dát druhému člověku, tak vědomou přítomnost a přijetí.
Jo, myslím si, že přijetí je jako ohromná síla. Ohromná síla. Přijetí i právě toho, co se zdá být vlastně nepřijatelný. Jo, a to bych řekl, že je největší, z mýho pohledu, nejvíc, co můžu udělat pro toho člověka. Přijímám tě, vidím tě, vnímám tě, nesoudím tě, jsem tady s tebou. To je všechno. A co, když to nepochopí? To je úplně jedno. Já bych řekl, že když to nepochopí, tak se zamyslete nad sebou. Když to on nepochopí, tak se zamyslete nad sebou. Protože že vůbec jako sledujete, jestli on to chápe nebo ne. To totiž vůbec není vaše věc. On někde moc krásně to vysvětloval, ani ne Jung, nevím už teďka, kde jsem to četl, v nějaký jaký duchovní knize, kde bylo řečeno, vysvětlení je jedna věc a pochopení s ní vůbec nesouvisí. Doporučuji vám, dělejte chvíli učitele. Já jsem 13 let vyučoval a byla to prostě skvělá lekce v tom, že vysvětlení může být, jaký chce. A já věřím tomu, že jsem se snažil vysvětlovat fakt důkladně ty věci. A i třeba pomalu, jo. A klidně i pomalej. Ale pochopení s tím vůbec nesouvisí. V podstatě jako zdálo by se, že jako kvalita vysvětlení by měla být úměrná kvalitě chápání. Věřte tomu, že to tak není. Každý člověk skutečně vnímá něco úplně jiného a kdybych chtěl zažít jako opravdový jako zmatení, tak bych se teďka dostal do mysli každého z vás. Byl bych konfrontován s tím, jakým způsobem čtete tuhle situaci. A věřím tomu, že bych možná už v životě nějakou přednášku nedělal. Řekl bych si, pro Boha. Pardon. Jo, děkuju. Jo, ta představa je úžasná. Naštěstí k tomu člověk nemá úplně přístup. Tak ještě je k tomu něco, čím by to mělo být doplněno. To je až skoro neuvěřitelná věc, jako že to takhle máme. Jako jo, to je skvělý. Máme to prostě... Ano? Možná ještě trošku víc zajímalo to téma toho přijetí. Trošku to rozšířit. No, to je samozřejmě téma, který je velmi potřebný, zvlášť v dnešní době, ona je hodně řízená, ta naše přítomnost, něčím, čemu se říká racionální přístup. Mě nadchnul nějaký, myslím, že tady dělal prezidenta nějakou dobu a on něco, já mám dojem, že někdo použil slovo humanismus, jo? Že někde se tak jako komunikovalo a někdo přišel s tím, no a co kdyby ten přístup byl trochu víc humanistický? A tenhle ten právě pán řekl, prosím vás, nezavádějte mi sem takhle iracionální pojmy. Typický příklad nepřijetí. Jo? My nepřijetí považujeme za samozřejmost vlastně. Jo? Je pro nás jako úplně normální přijít někam a nebýt přijat, nebýt akceptován, být odmítnut. Jo? Jako je vlastně jako běžná zkušenost. Jo? Je to jako úplně normální. Ale myslím si, že to je právě daný tím, že když potom sledujete vlastně, řekněme, a nejsi je to růst, jo? Ale že přece jen to vědomí od někud někam spěje, a má před sebou docela takovou těžkou zkoušku, když už překonalo třeba strach. A strach není hlavním motivem existence. Je schopen ten člověk žít bez strachu. Mimochodem zrovna mi nedávno psal jeden pán právě, že se takhle setkal s tím vnitřním dítětem. A říkal mu, tomu dítěti říkal, prosím tě, jako to je úžasný, že takhle můžu aspoň v tom snu s tebou hovořit. Nemáš doporučení? A dítě mu řeklo, vynech strach. Vynech strach prostě. Strach, život ve strachu není žádný život. Tak ho vynech. Řekl dítě. No. Vypadalo, že taky něco ví. No a když potom teda si představíme, že ten život už není ovládaný strachem, potom je, dejme tomu, pak teda začne vládnout rozum. Rozum je vlastně nesmírně zajímavá energie, skrze kterou můžeme ty věci jako uvidět. Jo? Můžeme si je uvědomit a můžeme dát do určitého kontextu.
ale rozum, protože on, to je vždycky složitý, jo, když třeba zkuste jít 4 dny po poušti, jo. Po těch 4 dnech vlastně nabídete dojmu, že není nikde nic jiného než poušť. Rozum funguje stejně. Vstoupíte do světa rozumu, pobydete v něm nějakou dobu a za nějakou dobu to vypadá, že není nic než rozum. Tohle nějak neodpovídá, to nesedí, to neladí, jo. Rozum mi říká, že tohle jako ta logika nějak tady jako nám hapruje, jo. To znamená, protože on to někde říkal, ten Newman, to se mi moc líbilo, on říká, v momentě, kdy hledáme jistotu, tak můžeme najít, hledáme ji třeba formálně, jo. To znamená, hledáme formu, která mi poskytne jistotu. Rozum je skvělá forma, poskytuje úžasnou jistotu uvnitř rozumu. Jo, on vlastně má 2 problémy. První směrem k tomu dítěti, kde jako rozum trochu končí. Jo, když se ptáte dítěte, proč něco udělalo nebo ne, tak ono vám na to není schopný nic říct, protože rozum ho ještě moc jako netankuje. No a potom druhá, tato úroveň, o kterým mluvíme teď, když rozum jakoby naráží na svoji vlastní hranici. Jo, on nám uvnitř svého světa nám poskytnul ohromnou jistotu. Jo, ohromnej jakoby oporu v podstatě. Ale pak najednou se dostáváte k té úrovni, kde ten rozum končí. Mám dojem, že se často potom v životě stává to, že rozum zůstává stát. To jsou ty situace, nad kterými rozum zůstává stát. Je to poměrně dost jako nepříjemný a nikdo to nezažívá s kdo ví jakou libostí. Jo? Rychle se vrací zpátky někam, takhle no to honem, takhle jo, jedna a jedna, jsou to 2. Pak mu řekne nějaký genius, mu řekne, až mi někdo ve vesmíru ukáže 2 stejné věci, tak uvěřím tomu, že 1 a 1 jsou 2. Ale to už musí být člověk hodně daleko, aby dospěl k této pochybnosti. Jo? To znamená, tam někde je velmi nepříjemná hranice, ten Hawkins, tuším, o ní mluví, jako když stoupá to vědomí jakoby nahoru, tak je to myslím, číslo 499. Jo? A on říká, 499 je úroveň, kam došlo ohromné množství géniů, on tvrdí dokonce i ten Einstein, se nedostal dál, protože právě ten rozum je diskriminační, to znamená odmítá to, co odporuje rozumu. Je zvláštní, že nevidí, že rozumu odporuje téměř vše. Stačí chvilku pozorovat mravence. Stačí chvilku se dívat jenom, jak se chová příroda. Ptejte se přírody, jestli se kdy řídila nějakým rozumem. Jo? Myslím si, že nebude ani vy, o čem mluvíte. Jo, ale rozum najednou řekne, takhle, je to celý jenom mechanika, takový stroj, takový zajímavý stroj, no, stroj na výrobu strojů, prostě jo. To, rozum tohle všechno umí. Ale ve chvíli, kdy naráží na svoji hranici, je to vlastně, ta hranice je zvláštní a říkáme jí paradox. Paradox. Já se pamatuju, že když jsem napsal svoji diplomku a dal jsem jí poprvé číst tomu našemu vedoucímu, který mi psal tu diplomku, tak on říkal, co to píšete? Já to nemůžu vůbec číst, tomu se použil slovo smíšený diskurs, to jsem zase nevěděl já, o čem jako mluvím. Smíšený diskurs, prosím nás, co to je? A on říkal, no vy řeknete jednu větu a druhou větou ji vyvrátíte. Říkám, no ale tak to je. Takhle to je prostě. To je paradox. Jo? Jung někde tvrdí, pokud chcete, aby nějaké tvrzení opravdu bylo úplný, abyste mohli to tvrzení prohlásit za pravdivý, tak okamžitě ho musíte popřít. Pokud toto tvrzení zároveň není vyvráceno samo sebou, tak mu něco chybí, vždycky. Jo? Ale to je ten moment, na kterém právě ten rozum zůstává stát, protože ten paradox ho dráždí. A je to ten moment, proto se tomu říká přijetí, ten Hawkins tomu říká láska, ale já si myslím, buď tam je divný překlad, nebo prostě každý tomu říkáme trochu nějak jinak. Jo? Ale mně slovo láska připadá v tomhle případě zavádějící. Protože je to právě přijetí. Jo, jestliže rozum je diskriminační, to znamená odmítá to, co se nedá prokázat, tak potom rozum je překonán ve chvíli, kdy přijímám i to, čemu nerozumím. Já jsem tohle řekl jednou svojí milý, že končil tím dlouhý, my se máme 40 let, a já myslím, že jsem asi 35 let se snažil jako jí jako rozumět. Jo. A vždycky to končilo ohromným konfliktem.
A já jsem jí potom řekl, hele, neber to tak, že jako tě k něčemu vyzývám. Jo. Jenom tě o tom informuju, protože tě vnímám jako jednu z nejbližších bytostí vůbec v mém životě. Tak tě informuji o tom, že tě miluji, i když ti nerozumím. Prakticky vůbec. Nechápu skoro nic z toho, jako, co děláš, jak uvažuješ a co je pro tebe podstatný. Ale mě to nebrání v tom, abych tě přijímal. Abych tě akceptoval, jo. Myslím, že si, že trošku jako chvíli jí bolelo mezi ušima, ale myslím, že nad tím potom taky mávla rukou a nechala to být. Poněvadž horší je to nepřijetí v tomhletom případě, jo. Jako tam právě, kde člověk jako se odhodlá k tomu přijetí, tak zjistí, že ono by to trochu souviselo s tím slovem láska. Ale já se domnívám, že láska je spíš to, co jsem mluvil o tom dítěti, který je tam někde hluboko. Jo, že to je pro mě láska. Jo, skutečná, jo, protože to je bezvýhradný přijetí celý reality. Jo, tady bych řekl, že když opouštím rozum, tak teprve vlastně zkusmo začínám přijímat některé aspekty, které do té doby pro mě byly nepřijatelné. Neřekl bych, že to je ještě ta láska jako taková ta, kde to opravdový mystérium, jo, že tam myslím, že končí veškeré úvahy. Jo, je to trochu srozumitelné. To vůbec ne, ale já vám řeknu, tím to asi uzavřem, protože teď mě napad vtip a já už jsem ho někde na konci říkal, ale myslím si, že on je přesnej. Myslím, že jsem o něm mluvil při přednášce o ukradení zodpovědnosti. A tady to bych řekl, že je přesně ta situace. Jo, říká se ten vtip, ten židovský, já mám rád radši židovský vtipy, které nejsou o penězích. A tady ten naštěstí není úplně o penězích, jenom. Kohn přijde k rabínovi a říká mu, rabi, Roubíček, ale ten se na mě dopustil, ale takový bezpráví. Takový příkoří mi udělá Roubíček, jo? A teď mu to vylíčí. Rabín řekne, to je strašlivý příkoří, který se na nich dopustil Roubíček. Jsou svatý člověk, že to takhle zvládají. No, díky, rabi. Pak přijde Roubíček, že jo. Rabi, Kohn se na mě dopustil, ale takovýho příkoří, ale tak strašlivýho příkoří, a to jim musím vylíčit, jo, vylíčí celý to příkoří. A rabi řekne, svatý člověk, že takovýhle příkoří takhle klidně snášejí, takhle statečně a hrdině. Jo, díky, odejde. No a vedle prostě je manželka, že jo. A říká, ty, Icek, nemáš dojem takhle nějak, že furt s jenom s každým souhlasíš? A on, ty ale víš, že máš pravdu. To je přijetí. Mějte se krásně, ať se vám daří. Děkuju moc. Děkuji.